S radioaktivními předměty se můžeme potkat různě kolem nás, protože v některých předmětech právě používáme některé radionuklidy, které jsou pro nás výhodné. Ale nejdřív, než si je proměříme tady částicovou kamerou, tak si změříme pozadí, jaký máme tady teďka u nás v laboratoři. Tady vidíme, že je tady nějaké záření, měřili jsme to zhruba minutu, a je tady nějaký beta záření, velké tečky alfa záření a plus ještě nějaký gamma záření. Radioaktivitě se nevyhneme, ale my se podíváme na předměty, kde ta radioaktivita je v trošku větší míře. Jedním z předmětů, se kterým se můžeme potkat, je draselné hnojivo. Tak si ho pojďme změřit. Tak. Draselné hnojivo jsme měřili zhruba minutu a můžeme vidět, že tady máme nárůst počtu těch beta částic. A to dává smysl, protože malá část toho draslíku je draslík 40, který právě emituje beta záření. Dalším předmětem jsou tady tyhle elektrody na svařování. Tak se na ně pojďme podívat. Na obrazovce vidíme, že nám to záření narostlo jak v alfě, tak v betě, tak i v gamě. Tóriové elektrody obsahují thorium 232 a to se nám potom rozpadá beta přeměnou, takže to vyzařuje nějaké elektrony, ale potom ty další produkty po té přeměně jsou taky nestabilní a ty nám potom emitují ty alfa částice nebo i beta částice nebo i gamma záření. Třetím předmětem, se kterým se můžeme potkat, je tenhle svítící přívěsek. Tak pojďme se na něj podívat. No a u přívěsku vidíme velký počet takových malých teček. Většinou na té částicové kameře nám to zobrazuje takhle podobně gamma záření, ale tohle ve skutečnosti je rentgenový záření, docela slabý. Tak a to máme všechny předměty, tak si je pojďme shrnout. Tady draselné hnojivo obsahuje draslík a právě draslík je dobrý pro naše živiny a v přírodě se nevyhneme tomu radioizotopu, který je i uvnitř nás. Thoriové elektrody obsahují právě thorium, aby ty elektrody odolaly vysokým teplotám. A v tady tomhle svítícím přívěsku je tritium. A tritium se tam dává z toho důvodu, aby nám ten přívěsek vydržel svítit i po dobu několika let.